Zdravím všechny trackery z Roline z Dakaru 2021, kde já, Tomáš Enge, se účastním poprvé, první ročník. Je to velice náročný závod. Jedu s takovouhle krásnou čtyřkolovou Buginou Kenem, když tohle je mýho týmového kolegy. Moje je tady, jak můžete vidět. Ale máme v týmu taky takovýhle krásný veliký Tatry, obrovský, s kterýma jede Martin Šoltis. Po čtvrté už absolvuje Dakar a třinásobný vítěz Dakaru na čtyřkolce Ignacio Casales z Chile. Takže já doufám, že se vám tyhle ty monstra a mašiny krásně líbí. Kluci jedou bezvadně, jsou na nějakém 7., 8. místě a máme půlku Dakaru za sebou. Tak doufám, že držíte palce a budete nás sledovat. Děkujeme. Ahoj.